Takže tady tohle je JayKay Botanicus, dneska paleontologicus. A jsme tady v lomu u Červených Peček, kde mají být vidět ústřice. A ty ústřice jsou přesně tohle tady. Hele, těch tady je, ty krása. Tady máme maminečku. No tady je celý pás, hele. Vidíš to? To jsou... Jedna úplně dokonalá. Tak ji radši nedloum... Jo, tahle... Tady ta, no. Aha. Ano. Dokonalá. Ani dokonalá. A podívej se, jak je to jiný sediment, víš? Jsou to různý vrstvy, no. Tady žlutej a tady takhle šedivej. Takže lom u Červených Peček a tady ty ústřice.